Tak já teď, dobrý den vám všem. Nevím, jestli tady, jestli jsem dobře vidět a slyšet. Prosím vás pěkně, jestli byste mě mohli dát vědět. No a pustíme se do toho. Já se omlouvám, tohle je moje taková prvotina přes Facebook, takže možná nemám úplně všechny věci dokonalý a doufám, že tady to je jako, že mě vidíte, že si to tady natáčím sama pro sebe. Já jsem vám slíbila vlastně ve skupině Magie doby adventu, že si dneska uděláme živé vysílání právě na to tvoření. Protože teď je ta doba nejlepšího času pro to, abychom si vytvořili pro rok 2024 to, co vlastně chceme. Abychom si teď tvořili nejlepší rok života. Ono je pravdou, že tohle období jako většinu lidí zastihuje v hekticismu, v přípravách na Vánoce, že už jen v pečení, v uklízení a podobně. Ale víte co, jako ono vás za to nikdo nebude hodnotit. Ono tohle to je někde v našich hlavách, kde my máme ze svého dětství nastaveno, že by to tak mělo být. Ale to, co je v současné době nejdůležitější a to vlastně, k čemu nás vybízejí energie, které jsou okolo nás, tak je k tomu, abychom se vyklidnili vlastně nechci, vyklidnili vlastně a přišli sami k sobě a vnímali ty energie, které kolem nás jsou. Pamatujete si, když jste byli malé děti, tak jak jste se těšili na Ježíška, jak tahle doba byla plná očekávání, plná těšení se takových těch kouzel a zázraků. A já sama si pamatuju, že jsem vždycky jako malá holka chodila se dívat do výlohy hračkárny, protože tam už měli vánoční výzdobu. A on se jako za mého dětství se nedržel advent, tak jako ho známe my, že by se někde jako hodně zdobilo, že by se zdobily města, že by se dělaly jako předvánoční stromy ve městech, to jako nebylo. V podstatě ten advent proběhl, tak ani se nemluvilo, jako ani se nepoužíval výraz advent. A spíš to byl takový ten kalup těch hospodyněk jako do práce z práce a když napad sníh, tak vyklepávání koberců venku na sněhu. Ale nebyla tam tahle ta atmosféra, to, co my zažíváme v současné době, teď vlastně to, co my jsme schopni vnímat. Protože když se podíváte, tak všude je to krásný, prostě jsou zdobený města, lidi si zdobí okna, zdobí prostě truhlíky za oknama světýlkama a je to takový jako magický. No a on tenhle ten magický čas je právě energeticky uspůsobený k tomu, abychom my tvořili to, co v tom životě chceme. A on nebude trvat dlouho, my už na to máme jenom týden. Tak proto vlastně se tady s váma dneska potkávám, abych vám to řekla. Protože to období těch nejlepších energií vlastně začalo 12. prosince bránou, 12.12. a trvá jenom do slunovratu, do 21. A my teď máme prostor na to vlastně si vytvořit to, co bychom chtěli v roce 2024. My to můžeme potom tvořit taky, ale dá nám to podstatně víc práce. A spousta lidí to neví, že teď je prostě ten čas na to, aby si to mohli vytvořit. To, co k tomu teď potřebujete udělat, je si naplánovat svoje chvilky sami pro sebe, nebo dobu, kdy se skutečně sklidníte, kdy si vezmete něco dobrého k pití, dobrý čaj, pustíte si hezkou hudbu nebo film a necháte si jenom jako rozjímat tu hlavu, jako nechat běžet ty myšlenky, hodně se prodýchávat a prostě skutečně se dostávat do toho klidu sami k sobě. A v tuhle chvíli to je ten moment, kdy vy vlastně tvoříte svoji budoucnost. Když si uvědomíme, že to, co vlastně máme teď v tuhle chvíli, takže jsme si vytvořili myšlenkami někdy v minulosti, tak my teď máme ideální dobu těmi myšlenkami a tím svým chováním teď si utvořit to, co chceme mít v tom příštím roce 2024.
Jak bude asi vypadat jako rok, váš rok 2024, když teď budete všude někde pobíhat, jako budete ve stresu s tím, že nemáte koupený všechny dárky, s tím, že nemáte dostatečně uklizeno, že nemáte napečených těch 25 druhů cukroví. Tohle jako opravdu není ta energie, ve které se tvoří. Podívejte se na to, že všechny vynálezy, všechny jako skvělé nápady, patenty, tak všechno vznikalo v klidu. Nikdy se nestane to, že vás napadne nějaká báječná myšlenka, když běžíte na tramvaj. To se prostě neděje, protože ten mozek neumí dělat dvě věci najednou. A my, pokud máme zaměřenou pozornost vlastně na to, co jsme ještě nestihli, na to, co je potřeba a tak, tak vy tam prostě nemáte prostor k tomu, abyste přemýšleli nad tím, co opravdu v životě chcete. Takže teď je ten čas, kdy my se můžeme sami, tak jako malé děti, těšit na to, co nám přinese ten rok 2024 a skutečně si to tam sami dát. A já vám tady poradím nebo řeknu několik technik, jakým způsobem to můžete udělat. Zásadní věc je ta, že tvoří pocity. To, co vlastně tvoří, je myšlenka, ale následně to, co neseme se svými pocity, to, co neseme za pocity s tou myšlenkou, která nás napadne. A proč jsem vás nabádala k tomu, abyste se sklidnili, abyste si udělali čas jenom sami pro sebe? Protože tam vás napadají ty nejlepší myšlenky a tam můžete rozvíjet vlastně to, co v tom v svém životě chcete. A my, když vlastně si představíme to, co v tom životě v tom roce 2024 chceme, tak ona ta jedna myšlenka k sobě nese nebo volá své bratříčky a sestřičky a vlastně nabaluje se to tvoření, nabaluje se ta vizualizace, to, co vy vlastně vidíte v tom, co byste tam chtěli mít nebo kam směřujete. A ty pocity jsou u toho neskutečně důležité. Takže pokud chcete jeden z návodů, tak je to opravdu si sednout v klidu a nechat si běžet v hlavě film toho, jak by měla vypadat ta výsledovka, ta finální situace toho, co chcete. Ať je to z pohledu zdraví, ať je to z pohledu vztahů, ať je to z pohledu peněz. Mimochodem, tím, že já se dlouhou dobu zabývám nebo pracuji v oblasti financí, a teď vlastně mi běží webinářek nenechávat své peníze, jak nepřicházet o svoje peníze, tak já na základě toho, i proto běží tohleto vysílání, tak připravuju konkrétní návody a kurz na to, jak si zhmotnit nebo jak si uspůsobit svoji hojnost a finanční zajištění, svoji prosperitu. Ještě není ten kurz v oběhu, ale připravujeme ho co nejdřív. V podstatě to jsou všechno podobné nebo stejné techniky a vy tím můžete zhmotnit a pracovat na sobě v jakékoliv oblasti, ale teď konkrétně, protože vnímám, že spousta lidí řeší oblast peněz a prosperity a protože vlastně je to to, čím já se dlouhodobě zabývám, tak je to zaměřeno na to. Takže pojďme ještě zpátky k tomu tvoření. Ty pocity, které my v tu chvíli, kdy si představujeme, jak bude vypadat ta naše vysněná situace v tom roce 2024, tak ty pocity jsou tam stěžejní. A vy můžete udělat to, že si budete přehrávat tenhle film buď jako jednou denně nebo několikrát denně. Nevím, jestli máte prostor pro to, abyste si dělali ranní nebo večerní rituály, ale doporučuji buď ráno, vlastně ráno po probuzení ještě jede náš mozek na vlnách alfa. A před usnutím je to taky tak. A vy tuhle tu dobu a ještě v tomhletom období můžete využít na to, že si budete pouštět film toho, co ve svém životě chcete. Tahle technika, té se říká vizualizace. A vy pokud ji budete používat co nejčastěji to jde, tak váš mozek vlastně se na ní naladí. Protože mozek nepozná fikci. My to, co mu předložíme, tak on bere jako skutečnost. A je to jedno, jestli vidíme nějaký film, anebo jestli si někde něco čteme. Ale protože on dokáže vnímat pouze jako jednu věc, tak to, co mu předkládáme, tak on bere jako tu skutečnost. A začne se podle toho chovat a začne vám podle toho
vlastně nastavovat situace a začne se vám dít to, že budete potkávat lidi a příležitosti, které vám budou korespondovat s tím, co vám v tom filmu jede. Takže doporučuju si tenhle ten film v té hlavě zdokonalovat a zdokonalovat, přehrávat, co nejčastěji vám to půjde. A já si myslím, že by vás to mělo i hodně bavit, protože to je ta realita, do které vy se chcete dostat. To je to, co chcete ve svém životě mít. No a jak se sklidnit, jako i v té době toho hekticismu, kdy od někud někam běháte a kdy po vás pořád někdo něco chce, tak je to skutečně se posadit. Možná máte ten prostor ráno nebo někdy během dne, ale jde to i v kanceláři, jde to vlastně v tramvaji udělat, kdekoliv jinde, tím, že se posadíte, narovnáte a uděláte 3 nádechy, hluboké nádechy a výdechy. A v tuhle tu chvíli vy vlastně jste sklidnění, máte pocit, že jste součástí všeho, co je okolo vás, pokud ne, tak těch nádechů udělejte víc. A v tuhle tu chvíli vy můžete tvořit to, co v tom životě chcete. Buď si pouštět ten film, anebo si říci něčemu, čemu věříte, Bohu, univerzu, to je prostě životu, to, co ve svém životě chcete. Říci si ano, já ve svém životě chci tohle, chci, aby to takhle vypadalo. Prosím o to, abych byla vedena a aby mě přicházeli do života příležitosti a lidi, kteří mi k tomu pomůžou. To je třeba také jedna z technik a já si myslím, že tohle je záležitost, která taky vás bude hodně bavit, protože my vlastně si můžeme myšlenkami, pocity a těmito technikami vytvořit to, co v životě chceme. Pak si budeme třeba dávat zpětnou vazbu a budeme si povídat o tom, jak se vám to podařilo. Ale z mého pohledu je škoda nevyužít teď tuhletu nádhernou adventní dobu, on to není ani celý advent, ono to je 14 dnů a my na to teď máme týden, na to, abychom se věnovali vlastně sami sobě a tomu, co v životě chceme. Pokud už s těmito technikami pracujete delší dobu a pokud víte, jakým způsobem tvořit vision board, tak doporučuji si ho udělat už teď. Nečekat na tu dobu mezi svátky, nečekat na tu dobu po novém roce, ale připravit si ten vision board teď. Vision board pro ty, kdo neznáte, je nástěnka vizí, kde vlastně vy si umisťujete to, co ve svém životě chcete, ve formě obrázků a ve formě nějakých krátkých pozitivních hesel. A já jsem ty nápisy nebo ty hesla, tak jsem si vystřihovala z časopisů. Bylo to doporučení, když já jsem se učila dělat vision board. Někdo doporučuje ho mít psaný pravou rukou. Nebo pravou nebo levou rukou, tou, kterou píšete. Obě ty techniky jsou v pořádku a vlastně děláme to proto, aby to i ten mozek viděl. Jo? To je vizuální vjem. Vy vlastně, jako když si tvoříte ten svůj film, tak vám to probíhá někde v hlavě. Ale pokud budete mít vytvořenou tu nástěnku vizí, svůj vision board, kde budete mít uprostřed svoji fotku a budete tam mít třeba mantru nebo afirmaci nejlepší rok mého života 2024, dokážu cokoliv budu chtít, třeba jako například, to jsem si tam kdysi dávala já, ale můžete to zaměřit na vztahy, můžete to vytvořit na nového partnera, zaměřit na příchod nového partnera do vašeho života, na příchod, na zlepšení toho současného vztahu, který máte. Můžete tam mít třeba mantru, mám nádherný, harmonický, láskyplný vztah třeba. A ono vlastně začne se to okolí nebo ty energie, které jsou okolo vás, přizpůsobovat tomu, co vy vlastně si tam dáte. Ale tohle to si chce zažít. Já se omlouvám, protože jsem nevzala teď sebou vision board. Já vám ukážu svůj vision board, chviličku malou. Tohle je
můj vision board. V prostředku moje fotka. A tady vidíte třeba radost, šťastně spolu, nejlepší rok mého života. A vy si tam tímto způsobem můžete vlastně dát, co chcete, nebo co vy v tom životě chcete mít, jakoukoliv oblast, jestli chcete zubnout, jestli chcete mít krásné štíhlé tělo. A to, že já si to dělám na A1, neznamená, že vy to nemůžete mít úplně jinak. Prostě dejte si do toho svoji fantazii, dejte si do toho to, co je vám nejbližší. A ten vision board se dělá z toho důvodu, aby vy jste vlastně vizuálně tomu mozku připomínali to, co v životě chcete. Takže by měl být pověšený tam, kde se nejčastěji zdržujete, buď ve vaší kanceláři, nebo na místě, okolo kterého nejčastěji chodíte, abyste ho měli na očích a vlastně připomínali si to, kam jdete. Někdo doporučuje ho mít třeba v ložnici, aby okamžitě po probuzení, tak abyste viděli, kam vlastně směřujete a co v tom životě chcete mít. Když byste měli k tomu nějaké dotazy, tak se k tomu můžeme vrátit, jako příště můžeme to probrat, i tuhle tu techniku, ale tohle je v tuhle chvíli jako moje doporučení, jak vy můžete během ještě té doby, která je nám jako velmi příznivě nakloněna, si začít tvořit v tom životě to, co chcete. No a to, co ještě je tam takové jako fajn a důležité, je to, abyste to dělali s lehkostí. Aby vás to bavilo, abyste v tom měli tu radost, abyste si uvědomovali vlastně, co už v tom životě máte, byli vděční za to, co už vám do života přišlo, a tvořit v lehkosti a radosti. Já tady teď žádné dotazy nevidím, takže asi se pro vás, s vámi v tuto chvíli rozloučím. Tohle video umístím taky na naši uzavřenou skupinu, která vznikla vyloženě pro toto období a pro to tvoření, o které my si tady spolu povídáme, a budete ho mít možnost ještě si pustit ze záznamu. Takže já vám přeju krásnou, krásnou sobotu. Užívejte si to, dělejte si radost, jděte někam na trhy, nebo na vánoční prohlídku zámku, nebo na cokoliv jiného. Tohle vám říkám proto, že to je jako můj směr, to je to, co baví mě. Ale vy samozřejmě využijte ten čas předvánoční, ten, abyste se naladili na ty dobré pocity, na to, aby vám bylo dobře. Mimochodem, jak se teď cítíte? Je to pohodový, a nebo vám tam pořád běhá v hlavě jako to, že máte něco udělat. Tak já vám přeju, aby se vám tenhle čas toho tvoření líbil, aby vám byl ku prospěchu a aby vy jste si v klidu, v pohodě, s laskavostí a s radostí vytvořili v tom životě, co si přejete. Mějte se pěkně a zase někdy třeba se uslyšíme. Naschledanou.